Poslední domácí zápas podzimu proti Jihlavě dopadl remízou 0-0. První FK Příbram má na kontě tak 8 bodů a je stále na posledním místě v tabulce. Je spokojenost po zápase s bodem proti Jihlavě? No, tak spokojenost. Chtěli jsme vyhrát, aby jsme se odpoutali od toho posledního místa. A vlastně potom půl podzimu nebyli konečně, aspoň na tom posledním místě, jak jsme byli celou tu polovinu sezóny. Bohužel se to nepovedlo. Spokojený nejsme určitě, ale myslím si, že v dnešním zápase byla remíza zasloužená. Vy jste ale měli hodně šancí, tak proč myslíte, že se nepodařilo žádnou proměnit v gól? Nevím, to je prostě škoda toho offsideu, že se to Rezalík nepohlídal, nebo pleda, že to nedal dřív, to byla velká škoda, byla naše velká šance. Pak Chali tam měl tu šanci to spíš vykop z brány, protože já si myslím, že by tam vůbec nešel, že by to letělo i do brány. A pak, nevím, to je smůla prostě, no, co my nedáme. Ptala jsem se i Pepi Divíška, zeptám se i tebe, věříš stále v záchranu? Tak samozřejmě věřím do poslední chvíle, dokud to prostě jde, dokud je to možný a teď je to furt možný. Na jaře můžeme třikrát vyhrát a můžeme být úplně jinde, než jsme teď. Máme za sebou poslední zápas pod Zinomu na domácím hřišti, jak by si ho zhodnotil? Tak, abych to řekl upřímně, tak byl úplně zbytečný, že ani jednomu týmu nepomohl chod nám. My jsme chtěli za každou cenu vyhrát, což se nepovedlo, takže bohužel musíme bojovat dál. No. Šance ale byly. Šance byly, ale bylo to na obou stranách, soupeř měl taky šance. My si myslím, že jsme měli o něco větší, škoda, že se to neproměnilo, bylo by to veselější. Takže s remízou spokojení nejste? Určitě ne, chtěli jsme za každou cenu vyhrát. Nicméně příští týden ještě jeden zápas, hraje se předehrávka v Mladé Boleslavi, pokud se nepletu, tak jak to vidíš tam? Tak v Mladé Boleslavi to bude určitě těžký soupeř, ale jak říkám, my už nemáme na výběr, my musíme, ať pojedeme kamkoliv, tak tam budeme muset jít za každou cenu vyhrát. Věříš stále v záchranu? Určitě věřím.